vás přivítal na dnešní vernisáži výstavy československých a českých Brně. Dříve než vám něco povím o své práci a koníčku, zároveň rád bych poděkoval sponzorům, fanouškům a všem lidem, kteří mi pomáhají splnit můj sen. Zejména sociálnímu úseku Hradčanského zámku a panu řediteli. Tito lidé podpořili můj tvůrčí záměr a záměr celého projektu. Dále pak děkuji nadačnímu fondu manželů Lívie a Václava Klausových. Samozřejmě si však vážím pomocí všech lidí, kteří se podíleli na realizaci projektu. Myslím si, že každý člověk má touhu zapsat se do povědomí nespatatelnou stopou. Mně se to podařilo až dnes, kdy před vámi stojím a můžete vidět mé výtvory. Mé první seznámení s akvanovou technikou modelování proběhlo v dětském středisku Řezejc v roce 2002 v rámci zajímavého kroužku, kdy nás pan Axman s paní Axmanovou zasvětili do tajů své techniky. Po dvou letech se s Axmanovy techniky modelování stal můj studijní obor. Tento obor jsem však musel po dvou leté pauze přerušit, kdy jsem odešel do Hradčanského zámku, kde jsem se od roku 2007 s většími či menšími úspěchy snažil o samostatnou praxi. Velký zlom v mé kariéře nastal v roce 2002, kdy jsem měl společnou výstavu s galerií Axmani a sdružením Slepíš. Na této výstavě mě pan Axman vnuknul nápad přijít vlastním projektem. Od prosince téhož roku se projekt začal realizovat pod názvem Podsta prezident. Z finančních prostředků, které se mi podařilo na projekt získat, dnes studují ATM soukrost, jehož jsou hlavy součástí. A na závěr mi dovolte, abych splnil svou plnou povinnost a pozval jsem paní Chmelovou bez její obětavé práce pro tento záměr. My jsme se s Radkem potkali už je to více jak 10 let a když jsem se vlastně ptal na Radka i na ostatní lidi z Březejce, kde jsme se potkali, tak mi bylo řečeno, že Radek je šikovnej v podstatě na všechno, ale jako kdyby v barvní činnosti, že tam šikovnej není. Přesto jsme poprvé Radka vybrali do skupiny prvních vlastně klientů Březejce a začali jsme s ním pracovat s Línou. A dneska můžete vidět, nakolik to označení v té době bylo pravdivý a nakolik nebylo pravdivý. Je obrovským problémem u života a práce lidí s handicapem, že dost často dáváme nálepky, jestli ten člověk může nebo nemůže dělat tu nebo či onu věc. Je to hrozně špatný zvyk a bylo by dobré, aby jsme se co nejdřív zbavili, protože nejdřív ty lidi musí dostat šanci se vůbec projevit.
ta šance by měla být dána co nejkvalitnějším vzděláním a teprve potom můžeme si dovolit posuzovat, jestli jsou hodní nebo nevhodní pro tu nebo pro jinou činnost. Radek svou prací, která je cennější o to, že už vlastně je opravdu samostatná, kdy vlastně pracuje úplně sám, tak prokázal, co všechno může člověk s takovým handicapem, jaký Radek nesporně má, dokázat. A je to soubor, za který by se nemusel stydět profesionální výtvarník. A já jsem hrozně rád, že Radek je takový, jaký je, že vlastně neskládá zbraně a do všeho jde s velkou vervou, kterou bych nám někdy přál i ostatní. A že ty výsledky jsou podle mě úžasný. A Radek toho má ještě spoustu před sebou. Takový jenom náznak, co všechno Radek ještě může dokázat, je tady taky součástí té výstavy, je to taková zatím polopostava a Radka se snažíme nasměrovat k tomu, aby se naučil vlastně i dělat postavy a tím pádem se jeho tvůrčí schopnosti mohly rozvinout ještě víc. Takže můžete tady vidět vedle těch hlav i vlastně možnou cestu té jeho budoucnosti. Takže já bych Radku chtěl poděkovat za to, jaký je, protože si myslím, že opravdu je frajer a takových lidí je málo. A jenom bych si přál, aby to ještě vydrželo a aby mu vydržel nejenom ten profesní život,